Tak se nejdřív představím a pak můžu, ne? Pak něco. Tak já vždycky říkám zdárek párek, nebo... Už to máš zaplý? Už 2 minuty. seriózně, prosím, dámy a pánové, seriózně. Už máme intro. Dobrý den, já vás všechny zdravím. Jmenuji Jakub Benda. Je mi 18 let a letos je to 12. rokem, co jezdím na kole. A rád bych vám pověděl svůj příběh. Začínal jsem, když mi bylo 6 let, původně jsem teda chtěl jezdit na motorce, ale byl jsem ještě malý pindě a měl jsem 50 cm, tak jsem nebyl na motorku ještě moc zdralý, ale kámoš, který právě jezdil na motorce, tak měl kolo jako vedlejšák, tak mi řekl, pojď, budeš jezdit se mnou. Takže jsem vzal doma takový celodpružený kolo horáka, který jsem zničil za 2 týdny. My rodiče jsme zajeli do Liberce a koupil jsem si svoje první kolo, Mongoose Mini Motivator, žlutá raketa. Pak to začalo, no, každý den jsem domů chodil odřenej, sedřenej, pobouchanej, na chirurgii každý týden minimálně 2x. Učitelky ze mě nešťastný ve škole. Ale tak to je, a když to všechno přežijete, tak vás to bude odměňovat štěstím a zábavou. Jako mě. To je klandra do... Takže první závod, na kterých jsem se byl podívat. Po pár měsících ježdění a nějakých těch odřeninách a naraženinách někdy v okolí zimy byly v České Lípě závody. Českolipská zlatá přilba. Pořádal to Michael Matys, tak jsme se tam jeli podívat. A já jsem měl v té době ještě to žlutý kolo, to bylo těžký, 15 kilo, já jsem to pořádně neunesl, byla to 20, já byl furt špunt. A dopadlo to tak, že to jdu zkusit. No a tam byl Radius a Fanbox Michaela. A já jsem nevěděl v té době vůbec, jak se jako sjížet Radius, nebo prostě jak vůbec jako vyjet na Fanbox. Ale prostě jsem tam vstoupil na ten rozjezd a sjel jsem to na rovňáka. Nechal jsem tam převodník, nějak jsem to sjel, vohnul jsem si celý převodník, vyjel jsem na ten Fanbox a to bylo všechno, co jsem tam udělal. A nic, to bylo ještě v tréninku. Tak jsme hodili kolo do auta a pak už jenom se teda koukal já, brácha, s kterým jsem začínal a rodiče, no. To byly první závody, na kterých jsem jakoby se byl oficiálně podívat. Pak šly nějak roky za sebou, já myslím, že neuběhl ani rok, zjistili jsme, že to kolo je na mě moc velký. Tak jsme sehnali trošku menší rám, černej, nevím, kde to bylo, ale pamatuju si, že jsme z toho museli vyndávat sedlovku autogenem, protože ten šašek přede mnou to celý zamatlal vteřiňákem a nešlo z toho vyndat sedlovka, takže jsme to nahřívali autogenem, aby z toho šlo sundat sedlovka. A pak jsem jel na první závody svoje do Rumburku 2007, je to možný, no a na ty čísla moc nejsem. A tam si nepamatuju, kolikátej jsem skončil v amatérech, ale vím, že jsem tam něco dostal. Si jako nepamatuju, co to bylo. A to byly první závody, na kterých jsem oficiálně závodil. Ty krávo. Pak zase šla zima, já jsem trošku rodiče mě zase zasponzorovali, dostal jsem nový kolo. Tentokrát už jsme věděli, že prostě by mohlo být lepší nějaký jako menší. Tak jsme sehnali 19 a ten rok jsem jel poprvé k Michaelu ke Kamilu Pfeifferovi na Monkey Camp. A tam jsem vlastně skončil, když se rozřazovaly skupiny, tak jsem šel do úplně začátečnické skupiny k Foxíkovi a to byl asi jako tak jako největší starter toho, že prostě jsem začal něco dělat už jako
že to nebylo jenom vození jako po parku a jenom se otáčení v rádiusech. Foxík mě vlastně přeučil, já jsem jezdil paťavě, takže Foxík mě přeučil jezdit normálně, Teltep mě naučil a Foxík mě doporučil 18-palcový kolo, protože jsem byl furt ještě špunt. A s 18-kou se to nějak všechno změnilo, bylo to menší, takže se to dalo pro mě líp ovládat. Začal jsem jezdit právě ty Funbox series, co dělal Michael Matis rok předtím, tak je dělal i letos a tam už jsem začal skákat celý Funbox. A pamatuju si, že to byla moje první 3.6, jsem se ten rok naučil a po první životě jsem dal 3.6 přes celý Funbox. Takže jsem dělal vlastně 3 doky v kuse, 3 šedé, 108, Teltep a One Foot. To bylo všechny triky, co jsem tak jako nějak dělal. No. Furt nebyl ve stráži park, furt jsem jako prostě jezdil furt na ulici v týdnu a když taťka měl čas nebo někdo měl čas po práci, tak mě hodil do nového Boru, kde byl právě ten rok postavil nový skatepark, takže já jsem jezdil, každý den jsem byl buď v novém Boru nebo v Liberci, kde je ten park teda otřesný, ale prostě na ty začátky jste vděční úplně za všechno, když nemáte ve městě nic. Do toho jsem jezdil ještě po stráži a jsme měli takové svoje různé srandy na vykopávání a v lese. Nám bylo úplně jedno, kde jezdíme. Prostě jsme jeli do lesa kořeny a kluci tam na to, na celopérech a my tam na BMX. Bylo nám to jedno, no. A pak to šlo dál a vlastně pak měl u Berryho v novém Bydžově, dělal Berry oslavu svých narozenin v rámci svého džemu. A tam nějak poprvé registruju, že za taťkou přišel právě manažer vehiklu a oslovil taťku, jestli jako bych neměl nějaký zájem do budoucna o nějakou spolupráci. Což mě taťka teda samozřejmě neřekl, on to nějak přede mnou schovával, nevím proč. A pak vehikl vlastně dělal, nebo BMX Street.com dělali kemp v Úpici, na který jsem jel. A to mi taky dalo hrozně moc. Bylo to vlastně týden před X-Cupem. Celý týden jsme tam jezdili před X-Cupem, jsem si říkal, jo, mám ten park na etej, v amatérech pojedu, neskončím poslední. No a já si pátek před závodem jsem si zlomil čelist. Jsem jel prostě, tam je taková, transfer tam byl a já jsem na něj jel. Nevím, co se stalo vůbec, jako nechápu, proč se to stalo. Ale sjížděl jsem rádius, něco se tam seklo a já jsem dopadl až na zem, na pusu a na hrudník. Říkám, super. Takže jsem vyfásnul zlomený kloub tady na pravý straně a pořídil jsem si v tu dobu, abych mohl jezdit, protože to se mnou nebylo k vydržení. Tak mi rodiče koupili full face helmu, integrálku. A po měsíci mě teda pustili jet se projet pro rohlíky s full face helmou na kolo. Tak jsem byl celý rozjančený a už mě zase neviděli doma nikdy. Pak byla zima. A to byla zlomová zima, protože to byl rok 2010 a to se ve stráži postavila hala. Do té doby jsme tam měli prostě takový skoky na plácku, co jsme si sami nějak dali dohromady, ale nějak se na tom nedalo jezdit. A poprvé jsme tam vlastně měli krytý skatepark, Molitán, tak jak to všichni znáte teď, tak takhle to postavili v roce 2010. To já jsem měl 18 a to byl pro mě zlomový rok, kdy vlastně to všechno začalo mít nějaký směr, že jsem jezdil každý den ve skateparku, každý den jsem měl prostě nějaký progres, každý den nějaký triky, nějaký zranění, jezdili jsme prostě stará parta, co jsme byli ve stráži, jezdili na kole, tak jsme jezdili každý den ve skateparku, brácha, kámoši. No a kluci šli na střední školy, skončili střední, já jsem furt jezdil na kole. 18. Pak jsem po 2 letech jsem to vyměnil za 20. Potom, co jsem se naučil telvy, barspin, jsem se naučil všechno na 18. Pak jsem vyměnil za 20. A pozvali jsme si Tomáše Kudrnáče a postavili jsme ve stráži dirty vlastně. A to jsem měl ještě 18, rok potom jsem ji vyměnil vlastně. A to jsem se naučil skákat hlínu. Největší lineu jsem naskákal ve 12 letech, to si pamatuju. 12 mi bylo na 18-palcovém kole. A od té doby mě ta hlína prostě chytla něco, co mi ten park do té doby nedával. Rychlost a lítat ve vzduchu. Něco prostě jako ta motorka, co jsem vždycky chtěl, tak tohle bylo na tom kole. A ta hlína mě od té doby ještě nepustila a furt prostě, jestli si mám vybrat mezi parkem a hlínou, tak jdu prostě nejradši na hlínu.
Pak jsme tam jeli a já jsem naskákal malou lineu, říkám si, já chci skončit velkou. 4 hodiny v autě, 3x jsem skočil malou lineu, ale jdem hlavně na velkou lineu. A první skok na skakovák 7 metrů a pak byl velký, ten byl taky tak nějak. A já jsem se rozděl poprvý, dal jsem hranu na tom naskakováku a byl jsem línej brzdit, tak jsem jel dál a skočil jsem to tak, dal jsem hranu, zabrzdil jsem a vyšláp jsem zase nahoru. Takže jsem zase se rozděl, přeletěl jsem tentokrát ten naskakovák a říkal jsem si, to skočím. Víš, že jsem špatně jako se zoupnul dole, sebral mi to rychlost a už bylo pozdě na to, abych brzdil. Takže jsem si jako řekl, no tak vyletím z liney, zase nic nestane. Takže jsem z půlky toho dvoumetrového odpolu jsem vyletěl doleva, letěl jsem pár metrů a spadnul jsem na pusu, na hrudník a to bylo všechno. Pak jsem se jako stál, říkám si, jo, dobrý, zuby v pohodě, protože jsem měl chránič na zuby ještě v té době a najednou tlak v ruce. Koukám na ruku a takhle zápěstí jsem měl úplně posunutý jako mimo. No. Přijela pro mě sanitka, hodili mě do nemocnice, přijel jsem na ARO a doktor mi říká, co tady dělá při vědomí tohle ARO? Říkám, tak se takhle zvednul tu ruku a on tam. A já jsem předtím jedl, takže jsem čekal 4 hodiny v bolestech na operaci. Dost mě to poučilo z toho, že prostě po 4-hodinové jízdě nemůžete se prostě najíst a jít hnedka skákat v obří skoky. A jel jsem poprvé do Ameriky. Tam jsem vlastně poprvé jel do Woodwardu, Woodward West. A poprvé jsem vůbec viděl, jaká je Amerika, jak to tam všechno funguje a poprvé jsem odjel backflip vlastně na rezi. Co následovalo potom? Potom, co taťka viděl, že vlastně mi Amerika dala toho tolik, tak se rozhodl, že mě tam vezme znova. A v Americe jsem se zase učil ty svoje triky. Backflip bar, jsme nějaký srandy a říkám, proč neskusit frontflip? Jsem se rozděl na frontflip a trhnul jsem za to, no netrhnul, prostě jsem vyletěl a viděl jsem, jak letím na držku do molitanu. Tady jsem zahodil kolo, dopadl jsem do molitanu, 2 metry jsem se zakopal takhle do molitanu a kolo dopadlo takhle na hranu. Rám. Jsem se vyhrabal z molitanu a rám na půl. Nebo nebyl na půl, ale byla tam taková promáčklina, že prostě se na tom nedalo jezdit. První týden v Americe, co jsem byl. Po druhý životě. Oni jsou naštěstí všichni v Americe jako celkem ochotní. Když nejste úplně odsas na ně, tak oni jsou k vám vždycky ochotní. Takže jsem tam seděl, brečel jsem jak želva zase klasicky a přišel za mnou správce Woodwardu. No, tady máš rám. A něj koukám, slušně poděkuju a donesl mi nějaký ultradlouhý rám 21, to byla, co vím. Ale mohl jsem jezdit, takže jsem to dal dokupy a mohl jsem zase dál jezdit. Vrátil jsem se do Čech, dal jsem se dohromady vlastně z 34R. Vyhrál jsem nějaký peníze v ten rok, jako prize money a mě bylo 15, 2 roky zpátky, 16, mi bylo 15, 16. Říkám, co takhle to narvat na zpátek do BMX? Není špatný nápad, že jsem si koupil nový telefon za 17 000 a zbylo mi dost peněz, říkám, tak prostě koupíme letenky, byla zima, takže koupíme letenky, vezmu kameramana a pojedem do Barcelony natočit pořádný edit. Přiletěli jsme ve čtvrtek, a mě se, složil jsem kolo, v pátek jsem to šel projet a vysypalo se mi hlávko. Což se mi stává mimochodem do dneška, že prostě já neumím asi složit hlávko, prostě pokaždý, když vylezu z letadla, tak neumím složit hlávový složení. Už jsem se to trošku naučil, jednou z 5 pokusů to zvládnu. Takže v pátek večer jsme koukli na počasí a říkáme, bude teploučko, opálíme se, budeme mít času dost. Koukneme na počasí a v sobotu hezky, v neděli hezky. A od pondělí chcanec. Říkám, ne, takový peníze. On the outside, I wanna know why.
pondělí a zima. Kdo to vymyslel, že budeme natáčet pondělí a v zimě? Já nenávidím dvě věci. Pondělí a zimu. Mohli by se chytit spolu za ruce a jít společně do 2015. To byl první rok, kdy jsem vlastně do Ameriky... Do Ameriky jsem letěl na jaře s taťkou. Do Woodward West, ono se to tam nějak změnilo, takže to není úplně jednoduchý se tam dostat pro nikoho ani pro Američany, ale nějak jako díky známostem už jsme se tam nějak dopracovali a poznal jsem tam teda 40-letýho týpka, který jezdí na kole a je z Vegas. A bylo poprvé, co jsem jel vlastně do Las Vegas k TJ Levinovi na zahradu, poprvé jsem ho poznal a poprvé jsem tam jezdil. Za týden, po týden ve Vegas jsme odjížděli domů. Všichni mi řekli, moc mě těšilo, až zase pojedeš do Ameriky nebo budeš chtít jet, tak prostě já mám volný pokoj, můžeš sem kdykoliv přijet. Můžeš mi vysvětlit, co tam s tím telefonem laskavě děláš? Podpora rodiny je v každém případě hrozně důležitá. Já jsem hrozně vděčný za svý rodiče, za mýho taťku a za moji mamku. A i za bratra, který se mnou vlastně začínal. Tak jsem za ně hrozně vděčný, protože bez rodičů bych nikdy nebyl tam, kde jsem. Koupili mi moje první kolo, chránče, přilbu, cokoliv, když jsem na kolo potřeboval, nebo když prostě jsem potřeboval někam odvíst, tak rodiče mi prakticky nikdy neřekli ne. Já jsem ve škole jsem nikdy neměl žádný velký problém, já jsem v 8. třídě měl prostě vyznamenání a rodiče dělali něco pro mě a když já jsem mohl dělat pro ně bylo to, co já jsem mohl dělat pro ně, tak byla škola. Takže já jsem vyšlapoval ve škole a oni pro mě prostě kolo, Amerika, cestování, závody. A já jsem za to hrozně vděčný, protože jsme s taťkou prostě jsme se zblížili s rodičem a mluvím s nima vždycky otevřeně. Neměl jsem zapotřebí jim prostě lhát v blbostech, když prostě si jdu s klukama někam sednout, tak jim prostě nemusím říkat, no já se s nima jdu projít. Ne, jdu si prostě jim řeknu jim, že si jdu s nima sednout a... Nemají s tím žádný problém. Já jsem s ním k ním otevřený, oni jsou otevřený ke mně a jsem jim hrozně vděčný, že prostě mě podporovali a podporují tak, jak mě podporují. Takže přeju vám všem hezký, šťastný Vánoce, hezký nový rok, ať jste všichni zdraví a užívejte života třeba na dvou kolech jako já. Díky, čau. Já se vezmu tuhle blbost a jdu odsaď pryč, protože je mi zima. A ještě nemám koupený jediný dárek na Vánoce. Já toho vola zabiju, mě je taková zima, co tady dělám.